Tentokrát k nám zavítali kluci, kteří dneska hráli na festivalu Beats for Love na houseové a trancové stage. Dneska je čtvrtek, takže spíš na trancové. Zdravíme Šato a Paul Roxík. Dobrý večer. Ahoj. Musíme postupně, kluci. Promiň, dobrý večer. Tak, kluci, já jsem slyšel o vás, že prý vy jste se dali dohromady přes nějakou gamesku. Je to pravda? Ano, hráli jsme Counter-Strike, tak náhodou. My se potkali, tak my se potom dali dohromady, zjistili jsem já a on, že je DJ, takže to potom dopadlo, no. OK. Jak se vám daří v dnešní době? My jsme asi před dvěma, třemi lety spolu točili váš videoklip 74-75, od té doby už uplynul nějaký čas. Je u vás docela dost slyšet, je vás je docela dost vidět, tak jak se daří a jak je vůbec těžké se prosadit producentům z Česka, ze Slovenska na světové úrovni? Jak to vypadá s váma? To je taková otázka, na kterou bych mohl odpovídat 10 minut, ale já to zkrátím. Daří se nám naprosto báječně, v Olomouci máme teďka vlastní studio, takže pracujeme víceméně pondělí až neděle, snažíme se dělat na nových singlech a dodělávat to, co máme rozdělané. Za tu dobu se stalo spousta věcí a jako nejdůležitější považuji to, že jsme se upsali label Vandit, světové víceméně už legendy Paul van Dijka. To považuji jako takový náš milník, dá-li se to tak nazvat. Vydali jsme vlastně tam několik singlů a zároveň teďka s Paulem, přímo s Paul van Dijkem máme nový single, který vyjde na jeho nové kompilaci. O tom momentálně nemůžeme říct ještě víc, ale to bude taky jedna z takových jako top věcí, takže všechno se tak nějak postupně nabaluje a přichází to tak, jak to přichází a jsme rozhodně rádi. Tak je to zatím tajné, ale brzy to bude takzvaný hot shit, jak se říká, že jo? Tak. Pojďme se pobavit o festivalu Beats for Love. Já si myslím, že k Ostravě máte docela blízko, máte tady spoustu kamarádů, je také producentů a DJů a tak dále. Kluci, jak se vám hrálo dneska? Tak bylo to úplná morda dneska, jako lidé přišli, jsme rádi a náš set, jsme si to užili dneska. To byla velmi stručná odpověď, tady je vidět, kdo maká a kdo kecá. A to nějak rozděleno, když děláte vlastně tenhle ten projekt, vlastně společně muziku, kdo co má na starosti? Já většinou u té práce přicházím o hlas, takže je to jasné. Já řvu a Šato pracuje. No, co se tak trošku mi stalo? Nějaký vzkaz vašim fanouškům, povídejte. Ahoj, díky, že jste naši fanoušci. Já nevím, já jsem dobrý. Počkej, to je v pohodě, dáme to ještě jednou, jo. Kluci, děkuju za rozhovor a na závěr dáme ještě vzkaz vašim fanouškům, tak co byste jim chtěli říci? Díky, že jste dneska přišli, já jsem přišel o hlas, takže to byla píp, dobrá party. Děkuju, toto je Šato a Paul Roxík.